Dělá se to pro rodiče, pro ty starší. Jako děkan Filozoficko-přírodovědecké fakulty v Opavě zahajuji dnešní doktorskou promoci. Vaše magnificence, dovolte, abych vám představil absolventky doktorského studijního programu, a to Markétu Jonovou rodem v Šumperku a Lucii Kučerovou rodem v Ostravě. Zahajuji dnešní promoci magisterskou. Velmi rád vyslovuji svůj souhlas, aby na dnešním shromáždění složili předepsaný slib a byl jim udělen titul magister. Thank you.
Děkuji. Jste z Jarek nevěděl, tak to musel ještě jednou zpokusit. Další postup ve vědecké kariéře. Nevíme, jestli je poslední, možná budeme pokračovat dál ve studiu. Protože ty kariéry máme nastartované stejným směrem, tak to zřejmě bude stejné pro nás pro obě. Těžké určitě bylo i přijít s tématem, kterému bychom byli se ochotné věnovat ty 3 roky. A naštěstí se nám povedlo najít si něco, v čem jsme se našli a co se nám podařilo dotáhnout do konce. Promoce se mně líbila a znamená to pro mě opravdu hodně. Prostě znamená to pro mě to, že jsem dceru dobře vedla, úplně odmala, že jsme spolu četli knížky, chodili na procházky a že jsem se jí hodně věnovala. 5 let jsem byla na mateřské a opravdu toho nelituji. Tak je to velký den, protože jsem ukončila studio a jsem velmi šťastná, že jsem to tady zvládla. Bylo to přínosné. Pomáhali jsme jí s dítětem, protože má 10měsíční dcerušku. Chodit střízlivý na přednášky, to bylo hodně těžké. Studentský život, jaký tady byl? Perfektní, výborné. Malý kolektiv, znali jsme se všichni. Právě proto jsem si vybral Opavu proti Báňské, protože tam hromada lidí, tak tady se známe. V té poslední várce byli 3 studenti, které jsem přímo vedl. Konkrétně Gabriela Chlupčíková, Kouka Vrba a Čech, kteří ale všichni pokračují v doktorském studiu. Takže se vlastně neloučíme.